jsme u něho! Mama mě zabije kvůli tobě. Ale nezabije, máš vysavač, ne? Ty vole. Dané, to dáte. To zvládnete. Klid. Když přišel Michal Kavalčík, čekala jsem, že něco bude. A konfety, ty jsem nečekala. Ježiš, tady je bordel, ten Ferenc, tady má bordel, to je strašný, ty vole. Michal je veselá kopa. Jo, to víc než to. Dané, je to váš večer. Vezměte se ho zpět. Ano. Sedli by se tady vedle, prosím tě, tady sedíme. Já toho chlapa nenávidím. Nemá něho nenávidět. Vyhodit to prý nemůžu. Takže... Nevím, no, musím mu naflušit do jídla jenom prostě. Jako taková osobní pomsta.